Já vám přeju hezké odpoledne. Mé jméno je Petr Komárek a přišel jsem vám prezentovat informace o nových domenových koncovkách. Prezentace se nazývá Letem světem novými domenami. Já jsem tady prezentoval před rokem a půl, přesně prakticky na den, takže na tu prezentaci navážu. Nejdřív pár informací o naší firmě, o naší společnosti. Společnost Garanci je jediný akreditovaný ICANN registrátor v České republice na Slovensku. Díky té akreditaci můžeme uzavírat s registrama smlouvy a můžeme přímo registrovat domény u nich. Nabízíme v současnosti na projektech Subrek a Rectons registraci přibližně 950 různých světových domén. Celkem spravujeme přibližně 400 000 domén pod naší správou je. Do našich projektů patří i webhostingové služby. Nové domény byly schváleny na zasedání ICANN v Singapuru v roce 2011. Ohledně nových domén rozšíření se bavilo už mnohem dřív. Jednalo se o to, že domény měly být rozšířeny například o nelatinkové názvy. V tom Singapuru v roce 2011 to bylo odsouhlaseno. V roce 2012 potom byly přijaté první žádosti. Těch žádostí bylo přibližně 2000. A celkem se jednalo o 1400 domén. Některé domény samozřejmě měly, některé názvy měly stejné žádosti. Potom v roce 2013 bylo oficiálně uvedeno delegovány 4 domény. Byla taková jako sláva, protože to byly 4 nelatinkové domény. No a od února 2014 potom již každý týden se prakticky uvolňovalo 5 až 10 domén v roce 2014 k volné registraci. Během toho roku 2015 jsme do naší nabídky přidali přibližně 120 domén, no a prakticky před 14 dnama došlo k prvnímu takovému velkému milníku, kdy bylo zaregistrováno, nebo kdy bylo delegováno 1000 nových domén do internetu. Ty domény byly dvě, které se delegovaly, byl to shop nebo real estate, nevíme, která to byla přesně, ta byla ta tisícá, protože oni byly delegovány přibližně ve stejnou dobu. V současné chvíli na internetu, včetně nových domén, včetně generických původních, jako je com, info, net, tak je delegováno 1314, 1315 domén na internetu. V naší nabídce teď momentálně máme přibližně 450 nových domén. Ten rozdíl mezi tím 1000 a 450, tam patří domény, které jsou privátní, jako například, já nevím, IBM a jiné, které samozřejmě nelze nabízet veřejně, a plus samozřejmě tam patří i domény, které teprve budou volně k registraci. Tady mám zobrazenou přibližnou mapu, globální mapu domén, které byly delegovány. Největší zastoupení má Severní Amerika a nejmenší zastoupení má Afrika. Tam pouze zatím byly delegovány 3 domény. Taková zajímavost, pokud chcete zjistit něco třeba o té nové doménové koncovce, stačí napsat do prohlížeče nic.název té domény. Na slajdu vidíte doménu Office, potom doménu BMW a například Google, jeho domény od Google se směřují na doménu registry.google. 18 milionů je počet domén, které byly registrovány. Teď o víkendu jsem chystal prezentaci, nebo dodělal jsem prezentaci. Dneska těch domén jsem se díval, tak je celkem 18 milionů, asi 300 tisíc. Mám tady teďka několik slajdů ohledně statistik. Stále na prvním místě je doména XY, která má téměř 3 miliony. Myslím si, že během zítřka bude mít ta doména 3 miliony určitě. Registr XY má poměrně agresivní marketing. Už tenkrát jsem říkal, že když se v roce 2014 začala doména registrovat, tak registr se domluvil se světovými hostery a registrátory s některými a v podstatě, když jste u nich měli doménu com, tak vám na účet přihodili i doménu XYZ, bez ptání vám tam hodili doménu zadarmo jako perfektní promo akci. Je pravda, že takhle nabrali přibližně asi 100 000, 700 000 domén a je vidět, že to nějakým způsobem funguje.
Druhá věc je, že dneska, nebo zítra vlastně to přesně 2 roky, kdy ta doména začala být volně k registraci a registr XYZ teďka má nějakou takovou celosvětovou akci. Například my dneska a zítra nabízíme domény XYZ za 2 koruny, včetně DPH. To znamená, pardon, že je možný si za levný peníz zaregistrovat poměrně hodně domén. Ovšem otázka je, jestli na to máte využití. Co jsem teďka tady byl, tak u nás jeden zákazník zaregistroval 10 000 těch domén. Na co mu to bude, nevím, ale pravda, s těma statistikama teďka to hodně, hodně zamává. Když si všimnete, tak jediná desát, do té první desítky se vešla pouze jedna jediná doména v čínštině, což jsou webové stránky, a ještě potom tam na třetím místě je doména Wang, což je taky přepis, ale to je webové stránky v přepis čínštiny nebo mandarinštiny, nevím přesně. Předtím rokem a půl v tom listopadu tak bylo zaregistrovaných 3 340 000 domén. Ještě jedna poznámka, mám tam takový 3 písmenka, to FFM. Ty nové domény, to je prostě komerce, jo? Takže různí registrátoři různým způsobem nabízejí domény, někdo to dotuje, někdo to dává zadarmo. No a Famous for Media, ty 3 domény Win, Bit a Science, tak to je registrátor z Gibraltaru, který ty domény nabízí za 20 centů, za 50 centů těm registrátorům, a snaží se to prodat za co nejlevnější cenu. Nevím, jestli jste si všimli, k čemu to vede. Pardon. Vede to k tomuto, že se registrují prostě naprosto nesmyslné názvy. Tohle tady v tom zeleném rámečku máte ukázku z našeho systému, co nám přišlo 9. dubna během dopoledne. Prostě spamy úplně nesmyslný. Ti lidi si zaregistrují prostě 100, 200, 300 domén. Změť písmenek a teďka vám hnedka začnou posílat spamy. Potom tam je ukázka hromadná blokace domén, to zase jeden zákazník, myslím z Německa, si zaregistroval prostě marketplace na doméně Date, během chvilky tam nahodil phishing na Amazon. Během za další 2 hodiny nám přišel mail od Amazonu, nebo prostě od té firmy, co se stará o tu bezpečnost, hele, phishing na Amazon, takže jsme to museli hnedka zablokovat. Tohle vede v podstatě k tomu, když ty domény opravdu jsou strašně levné a prodávají se dlouhodobě takhle za tu levnou cenu. Ještě třeba tam je doména download. Podle SpamCopu, který to studoval, tak 80% domén download, které mají nějaký obsah, tak jsou nebezpečné. Jo? Či to znamená, že opravdu ta doména, když si řeknete download, tak ono to zní perfektně, jo? Ale ten způsob, jakým se to prodává, jak je to prostě dáváno za 50 centů, tak to vede tady k tomuto způsobu, jak to dopadá. Tak, potom tady mám nějaké statistiky, co se týče zemí. Pro registrátory Čína to je zlatý důl. Protože Číňani se trošku zbláznili a začali registrovat úplně všechno. Když se podíváte, tak víc než 50% registrovaných domén čínskými majiteli. Na druhém místě je Whois Protection, Whois Proxy, což je zcela legální způsob, jak ukryt údaje registrátora a registranta ve Whois výpise. A těch je 3 miliony téměř. Jinak potom dál skoro nic, Amerika, no a Německo, Anglie, ty mají do 500 tisíc domén. Česká republika v současné chvíli má 13 300, měla v neděli 13 tisíc, dneska má přibližně 14 a myslím si, že po dnešku jich bude mít těch cirka 23. A když jsem srovnával počet, tak jsme poskočili asi na nějaké 28. místo, skočíme. Jinak všechny ty statistiky z toho DNS stat, dá se to na internetu krásně proklikávat, prohlížet si to. A je tam spousta informací. Co se týče statistiky ještě České republiky z vytížení nebo registrace domén, tak na prvním místě do včerejška je doména Cloud. Doménu Cloud registruje nebo vlastní společnost Aruba, která vlastní zároveň Forbesy českého registrátora. Ta doména, když se v únoru začala registrovat, tak tam byla nějaká akce. Poměrně pro mě překvapivý počet domén zaregistrovaných. Je ale pravda, že třeba Zoner Cloud vlastní spekulanti, Vedos Cloud si myslím taky nevlastní Vedos. Takže tam to registrovali prostě na to nějací spekulanti asi. Doména TOP 1666. My jsme měli v akci v květnu, doména TOP byla za 10 korun.
Ta byla do 30. května ta akce. Já jsem tu akci nezrušil včera ještě, rušil jsem až 8 večer a za včerejšek za odpoledne tam někdo zaregistroval, nebo nějací dva zákazníci zaregistrovali jsem se domén, takže teď je těch domén asi 2300. XY bylo ještě do dnešního, nebo do této chvíle těch XY už teďka bude asi 11 000, možná 90. Co je ještě zajímavý, tak je ten osmé místo, to je japonská doména com v japonštině. Tato doména ještě se nedá volně registrovat. Cena této domény bude kolem $20, ale dneska se ta doména je možný registrovat jakoby v early accessu, to znamená, že stojí asi přibližně $250. Čili někdo si zaregistroval 195 domén za takovouto cenu. Jestli to byl nějaký investor, nevím. Pro srovnání mám tady ještě Německo, což je taková velká internetová země, navíc náš soused. Tam už to vypadá poměrně zajímavě, nebo takovým jakoby normálním způsobem. Na prvních šesti místech, Berlín, Bayern, řeknete si, že vlastně Němci teda registrují s rozmyslem, že si registrují domény lokálních. Má to i svou druhou stranu. Já tady mám ukázku domény Berlín. Ta byla v roce 2014 zahájena registrace a vidíte tam takový poměrně velký zoubky. Ten první zub hnedka po registraci registrátor nebo i webhoster 1+1 nabídl 30 000 domén zadarmo. To je ten první zub. Potom tam v červnu vidíte, nebo v červenci, další zub, tam naskočil 90 000 domén během 3 dnů. Taky zadarmo, nevím, co to bylo za akce, ale určitě to bylo zadarmo. No a jak to dopadá po roce, tak to vidíte vlastně v tom dalším zubu, kdy už to padá dolů. To znamená, že v tom loňském roce byla špička nějakých 156 000 domén a dneska těch domén je 58 000. Jak to bude vypadat po letošním červenci, nevím, bude to zajímavé se na to podívat. Každopádně je vidět prostě, jak to dopadá, když ty domény rozdáváte zadarmo. On je hezký, člověk nabíde tu doménu, ale potom za rok se zjistí, že neví, co s tím, tak to nechá propadnout, protože si má zaplatit 10-20 euro, to už je potom docela dost. Tak, poslední statistiky, co tady mám, to jsou statistiky registrátorů. Na prvním místě samozřejmě Číňani. Naše společnost je na nějakým 84. místě. Teď se asi posuneme kousek výš, do nějakého 50. místa. Mezi 30. a 60. jsem vybral nějaké registrátory nebo společnosti, které možná znáte, jak to vypadá. Ještě k té čínské společnosti, tohle je struktura jejich top 10 domén. Jak vidíte, žádný čínský domény tam nejsou. Je tam pouze ta domena Wang a ještě potom domena Ren. To je taky nějaký čínský přepis něčeho. Je to jediný registrátor, který má přes milion domén XYZ. Docela důležitá informace z těch statistik parkovaných domén z těch 4 300 000 je 93%. To jsou domény bez obsahu, pouze zaparkované. Je otázka, jestli to je bublina nebo ne, tady ty domény, nebo ty čínské objednávky, nebo ty čínské registrace, je ještě asi brzo říct, jestli to je bublina nebo ne, možná tak do těch 5 let se uvidí. Když jsem chystal ještě prezentaci, tak jsem na Twitteru narazil na tiskovou zprávu, kdy právě ten čínský registrátor VestCN vydal tiskovku, že bude dotovat Renew domén XY ve výši 1,5 milionu dolarů. Ta fotka, tak to je CEO toho čínského registrátora a vedle vpravo z vaší strany je Daniel Negari, který stojí za registrem XYZ. Pro mě docela nepředstavitelný, že by zaplatil 40 milionů zákazníkům za obnovu, ale pravděpodobně Daniel Negari přijel do Číny a řekl, hele, budou vám expirovat domény, něco s tím uděláme, tak se domluví na nějakým dílu a určitě to budou dotovat přímo registr XYZ, to bude dotovat taky společně. Ono, ta cena není to jenom, cena domény není pouze to prodloužení, ale za každou doménu, když se registruje, tak se platí i Renew, když se obnovuje doména, tak se platí poplatek ICANu a ten činí 18 centů. To znamená, že to je přibližně 4 koruny.
ten poplatek sem vždycky musí odvést. Takže pokud by prodlužovali 1 000 000 domén, tak minimálně 400 tisíc, což už není zas taková vysoká částka, se musí potom zaplatit ICANNu. Tak, 41 501 000 dolarů. To je prosím vás částka, za kterou byla vydražena jedna doména v aukci ICANN. Je to více než 1 000 000 000 korun. Možná někdo víte, která to doména byla. Nebudu vás napínat. Byla to doména Shop. Vydražili japonský registrátor letos v lednu. Pokud bylo víc žádostí o doménu, tak samozřejmě se to muselo nějak rozhodnout, kdo ji získá, takže byly dva druhy aukcí. Tu první aukci zastřešoval ICANN a jelikož on se tady u těch nových domén chová hodně transparentně, tak veškeré informace o těch doménách si můžete zjistit na stránkách ICANNu. Jsou tam PDF soubory, kde prostě napsaný, kdo se o tu doménu žádal, nebo o doménu žádal, i jak probíhaly aukční kola. Pokud se registry, který, nebo zájemci, kteří měli zájem o doménu, domluvili, tak mohla se uskutečnit, museli být všichni, tak se mohla uskutečnit privátní aukce. Výhodou privátní aukce bylo to, že výherce získal doménu a ty peníze, za kterou tu doménu vydražil, tak se rozdělili mezi ty ostatní žadatele. Takže třeba v loňském roce bylo spousta aukcí, kdy se peníze přelívaly z jednoho registru. Někdo to vyhrál, získal doménu, ale musel zaplatit. Další registr to prohrál, ale získal peníze, takže měl třeba peníze na další doménu. Takhle to nějak fungovalo loni. Bohužel jako ceny, za kolik se ty domény vydražily, nevíme, ale unikla jedna cena ohledně blogu. Tak doména blog se loni vydražila za 19 milionů. Získala to neznámá panamská firma, nikdo netušil, co s tím bude dělat. Až teďka v květnu vyšlo najevo, že doménu získal WordPress. Myslím si, že WordPress a blog, že to jde dohromady a ta cena asi je pro ně rozumná. Ještě ta jedna zajímavost, co mě teda zaujala, ta doména už byla taky delegovaná, je to ta doména .dot za těch 700 tisíc, poslední doména na tom řádku v aukcích ICANNu. Nevím, proč o doménu .dot usilová Google, ale je to vlastně .dot.dot, že? Takže jako doména tečka, tečka. Tak si představte, až budete mít tu doménu a říkal někomu, hele, je to na mojí stránce franta, tečka, tečka. Já fakt nevím, na co to bude, je to určitě zajímavý. Tak, jsou tam takovýhle domény. Takhle vypadá potom na tom ICANNu to PDF-ko. Máte tam informaci o tom, kdo tu doménu vyhrál, žadatelé i jak probíhaly ty kola ohledně té aukce. To GMO registry, to je poměrně velký, asi největší japonský registrátor, webhoster, má i domény Tokio, Nagoya, Yokohama, stará se taky o domnové TLD domény společnosti, jako je Yamaha, takže zastřešuje v Japonsku asi poměrně hodně firem. Tak, kromě toho, že teda žádosti se podávají, tak se i už nyní i ruší. ICANN teď v květnu zrušil 10 žádostí, z toho 9 bylo z Afriky. To bylo docela tam, to se rozebíralo, proč zrovna 9 afrických žádostí, chudáci Afričani. Oni na té mapce bylo, že mají pouze 3 delegované domény, teď tím dalších 9 ještě zrušili. V podstatě ICANN uzavírá s těma žadatelama smlouvu a do jednoho roku, je tam to okno jeden rok, kdy musí splnit veškeré podmínky k tomu, aby ta doména byla delegovaná a já nevím, co všechno. Tak tyto společnosti prostě se na to, nevím, jestli vykašlali, nebo to nestihli, žádosti byly zrušeny. Současně ICANN teďka na blogu v květnu uvedl, že hrozí zrušení dalším několika desítkám firem a jako tam už jsou názvy jako LEGO, UPS, DHL a ti mají deadline do srpna. Takže taky musí pospíchat poměrně, nevím, proč jim to trvá tak dlouho. Když už jsme u těch firem, zatím to moc firmy nepoužívají ty domény. První vlaštovkou je doména, nebo je firma Canon, která teď v květnu převedla svou doménu .com na doménu Global Canon. Potom Google na doméně Domains Google nabízí domény. A jinak většinou, když se podíváte na ty stránky, nic, tak tam nic neuvidíte.
maximálně coming soon. Takže ten název odpovídá přesně, co tam najdete. Dost často se nás zákazníci ptají, proč doména, kterou nabízíme za $20, najednou stojí třeba $100, $500 nebo $1000. Dokonce jsou i za $10,000 domény. To jsou takzvané prémiové domény. Každý registrátor si vytváří pro každou doménu svůj vlastní prémiový list názvu. Když se podíváte třeba registrátor do nás, který spravuje 185 nových domén, což je největší registrátor, tak má nějakých 325 tisíc prémiových domén nad $100. Naopak RightSight, tam má 38 domén a těch domén, ten seznam čítá 600 tisíc, takže tam je poměrně velký nepoměr a opravdu to závisí pouze a jenom na tom registrátorovi a dalo by se říct i na tom typu TLD. Když budete mít doménu surf, tak samozřejmě asi pravděpodobně ty prémiové domény, kromě běžných anglických názvů, tak se tam i hodí nějaký, já nevím, veškerý světový surfacký střediska a udělá se z toho takový seznam. Ten seznam těch domén, jedna doména může mít klidně prémiových, může mít 5, 10, 15, 20, 30 tisíc, opravdu to záleží na tom registru. Ty registry, ty prémiové domény potom mají rozvržený do určitých úrovní, buď to třeba nevím, 1 až 3, 1 až 5, jsou i úrovně 1 až 8. A potom třeba ta úroveň 8, to může být dokonce i za $10, opravdu. Tady je graf, jak se prodávaly prémiové domény .club. A obrovský nárůst je vidět na loňském podzimu, kdy začala taková ta opravdu čínská horečka, kdy Číňani všechno začali skupovat. Takže ten nárůst toho prodeje doménových prémiových jmen je opravdu impozantní. Tady potom Colin z .club CEO prezentoval na Twitteru, že bylo prodaných dalších 250 LLL premium domén. Takže nejedná se, ty premiové domény nejsou jenom pouze slovníkové názvy, ale opravdu jsou to třeba i třípísmené domény, čtyřpísmené. Když si to vezmete, tak nevím, zase využití nějaký tam možná bude, ale všechno jsou to, nakoupili to čínští registrátor nebo čínští majitelé. Tak, tady je takový můj poslední slide, informace o tom, že je možný mít i vlastní doménu, kdybyste měli zájem. Tohle je nějaký pan Richard Lee, 360. nejbohatší člověk na světě v roce 2015, takže ten si zaregistroval doménu. Když jsem se díval na ty stránky, tak nic Richard Lee směruje na .asia, takže tam nic není a na www.richardlee.com má poslední novinky z roku 2010. Takže nevím, k čemu to má, ale je to možné. Mám ještě čas, minutu. Tak to stěláme perfektně. Jo. Tak jo, takže v tom případě jsem to stěl úplně perfektně. Jenom zopakuji, kdybyste chtěli doménu XYZ za 2 koruny do zítřka, od soboty to máme za 6 korun, včetně DPH. Kdybyste chtěli někdo doménu download, win, ne naspěj mi, prosím vás, tak je možný se domluvit od 1000 kusů i za lepší cenu, i za 49 korun. Kdyby vás zajímala práce s doménami, tak samozřejmě my taky hledáme lidi, programátory, případně vývojáře, administrátory. Pokud je nějaký dotaz k doménám. Ondra Caletka. Já bych si chtěl zeptat, jak je to s podporou DNSSEC u těch nových domén. Slyšel jsem něco o tom, že to má být povinné, ale jestli vy třeba jako registrátoři máte taky přístup těch registrů, jestli nějaký standardní způsob, jak tam ten DNSSEC vynutit, nebo jestli prostě to nikdo nechce a tak to neřešíte, nebo jak to s tím je? My to standardně nabízíme v rámci těch domén. Prostě k doméně přiřadíme, že podporuje DNSSEC a tím pádem to tam se dá nastavit. Jako ten protokol EPP, tam se nastaví EPP protokol, kterým to registrujeme, a ten DNSSEC tam je. Ale je možný, že některé domény to nemusí mít, já nevím, jestli přesně tam ta povinnost je, ale myslím si, že všichni to domény to nemají. Právě jsem si to registroval doménu neběží.xyz, tak jsem zvědav, jestli to mi to povede i s DNSSECem. To uvidíme. Ale pokud to tam nemáme, tak to tam určitě doplníme.
Ale DNSSEC jinak, jestli ta doména to podporuje u nás, tak to zjistíte podle toho, jestli vám to tam dovolíme nastavit. Jasně, jo? Děkuju. Tak, není dotaz. Děkuju panu Komárkovi. A...